Je skvělý. A já vám řeknu, to je výborný být gumovej. Jo. Je, to je výborný. Takhle jo. A teďka já jsem napojený takhle, jo. Na tu svoji kámošku. Jo. Ursulánovou. Ona je totiž, ona vždycky, když se jako naplní, tak ona se může naplnit jenom, když já takhle tady sedím, jo. Jo. Gumovej. Teďka, a vy to možná nevidíte, jo, ale mě tady takhle kouká taková a vede to až k té vaně, jo. Říká, vždycky, když takhle sedím, tak se to naplní. A teď já ti cítím, člověče, jak si týká ta voda. Jo, mě to dělá hrozně dobře. Tak jako hovin, víš. A pak vždycky, a ono ale občas potom někdy ta pata jako udělá. Jo, a pak to jede. Pak to jede. To jsem teda taky šťastný, jo. Já občas rotuju s tou vodou, jo. A pak ji najdu dám lup. A oni mě zvednou, jo, a dají mě nahoru. A teďka já si tam sedím, jo. Ale občas mě položí do mejdla. A to je hrozný, to je hrozný. Ono to kouše štípe, jo. Ale pozor, dneska je úterý. A dneska, jo, mě zase posadili takhle, jako, a ono je to kruhový tvaru, jo, to zase jako pozor, kruh, to je jako kruhový. Prosím vás, a vy jste kdo? Já jsem kněz nejvyšší, otec David představený. David představení už si to trochu plete, jo? On si plete špunt s babičkou. Nevadí. Dobře, a co pro vás můžu udělat? Babičko, je to zase David. A vy si zase myslíte, že jste špatný. David vám něco přišel. Ale já jsem měla dneska koupat! Ano, až David půjde domů. Já chci být špunt! Nemáte tam nějaký masáž o špuntu? Dneska je úterý! Úterý je! Musím vám kázat! Kázej! Babičko, chcete váš čaj udělat zase? Čajíček, to je bezvadný. A vy trošku toho červeného. Nebruč. Přečtu vám Evangelium podle Matouše. Já mám takovýhle tvar, jo. A teďka já ze spoda jsem nasypaný, jo. A ze zhora mám takovej jakoby proužek a nahoře mám, jo. To jsou lži, to jsou bludy. Ne, a vy jste posedlí. Ne. Ani nepoměr, ani nepoměr. Ale když mě zalejou horkou vodou, já strašně dobře chutnám, jo. Jsem citrónovej. A teď se zalejou a teď já si dám tak hory, jo. Jo. A máte bludy. A díčko, kolik vám je let? Přečtěte mi radši toho Matouše. Já se tady nechám zalejt a budu vás poslouchat. Ano. Listina rodu Ježíše Krista, syna Davidova. Ano. Syna Abrahamova. Ano. Abraham měl syna Izáka, Izák Jakoba, Jakub Judu a jeho bratry. A Judu Fereze, Lazarus, Tamar. Ferez měl syna Nešajte mi na bezlejku. Odejdi, ďáble! Odejdi odsud! Neposlouchej toho ďábla. Věř víře, jiná víra! Odejdi, ďáble, nejsi tu vítám!
Až se tě ovládnout zlý démon. Odejdi, démone! Tak jo. Faráři, to se mi ulevilo, to byste nevěřil. Vy vždycky, když mi vyspovídáte, to je tak úlevné. A Čaj je hotový a vínko nalité. děkuji. Pánové, pojďte. Děkujeme. Oh!